pozor na hlavu tady, jo? To už to vlastně všichni jde. Ano! Už jdou. Pojď tam už jde. Ale lidi. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Tak pojďte. Pojďte, nic moc nebojte. Tady vás nic nezajde. Jdete do pejma. Ne, slyšetlo. Tak vás tady všechny pěkně vítám na dnešní exkurzi v pekle. Exkurze znamená, že dneska si to tady všechno prohlédnete a ještě dneska to peklo opustíte. Neslibuju, že v původním stavu. Nyní se nacházíme v čertovském sklepení. Dříve to bylo sklepení pod místním hradem. Později zde byl sklepovat zavoleniny. A nyní tady žijeme my čerti. A my tu jíme, pijeme, zpíváme, spíme. Ale co to zase říkám za nesmysly? Čert se si nikdy nespí. My tu přemýšlíme. Hrajeme si, tančíme, no to